Ahoj, moje jméno je Vojta Urban a jsem specialista na životní styl. Zarputilý, nadšený, energický. Poslední dobou to bude asi to, abych si chránil svůj čas a aby ho využíval naplno. Občanku, sedičák, platební kartu, doufám, že je nějakou hotovost a kartu od fitka. Asi každý týden. Asi zvíře, když tak nad tím přemýšlím. Tak vzhledem k tomu, že nepřítel, řekněme, nějakým způsobem i konkurence a konkurence je důležitá pro náš celkový rozvoj, tak bych mu dal buď nějakou radu nebo nějakou chytrou knihu. A s tebou cigarety. Já fakt nemám rád, ale je to každýho volba. To se bude líbit mojí přítelkyni. Poslední dobou je to naše lednice, která občas má trošku problém s vrčením. A já s tím teda nemám tak velký problém jako ta přítelkyně, ale štve mě to taky. Tak asi to bude taky ta moje přítelkyně možná. Tak u mě by to bylo jídlo, protože láska k němu je u mě velice vysoká, takže v tomhle případě asi jídlo. Dneska už jsem cvičil. Měli jsme takový kratší 50-minutový trénink ráno od 6:30, aby jsme se trošku dostali do tempa, do rytmu dne. Ta konkurence je veliká, ale je strašně málo lidí, kteří to dělají dobře, kteří se dál vzdělávají a kteří chtějí poskytovat opravdu kvalitní službu a pomáhat těm lidem. Myslím, že to bylo v sobotu, ale snažím se tady tomu trošku vyhýbat, najít nějaký optimum, protože je to strašně důležitý, ale takový standardní cheat day, takový ten, jako pod kterým si to asi vybavíme všichni, jak by to mohlo vypadat, tak ten jsem měl možná někdy v zimě naposled. Sladký. Já jsem strašně na sladký. No, asi s těmi, kteří nevědí, co chtějí a kteří si myslí, že toho vědí víc než já a nechtějí se nechat svěřit do našich odborných rukou. A měl jsem mrtvý tah, ten jsem miloval, ten jsem drtil, co to šlo, ale nějaký vývoj a filozofie toho pohybu prostě zařídila to, že se snažím teďka hýbat a mám rád pohyb jako takový. Myslím si, že jo. Ale jako bylo to dojetím. Jídlo. Přemýšlím. Spíš to bylo asi vždycky spojené s nějakým stravováním, že nějaký klient přišel a řekl mi nějakou věc úplně vytrženou z kontextu, že něco může jíst, plácnu sladké. Sám jsem třeba po tréninku dřív jedl třeba višňové kapsy z Teska a myslel jsem si, že to půjde do svalu, takže to byl asi takový jako jeden největší omyl, který proměnil z mojí hlavy. Můžeme se kdykoliv odstěhovat, můžeme změnit práci, přátelé, partnera, ale naše tělo to nikdy vyměnit nebudeme moct. Takže se o něj starejte, protože neexistuje žádná zázračná pilulka, která by takhle prostě lusknutím prstu vrátila těch 5, 10, 20 let, kdy jsme na to tělo kašlali, a snažte se o něj starat průběžně, protože v něm budeme muset strávit celý život.